Ahoj lidi, zdravím vás u dnešního dílu. Jak jsem posledně sliboval, podíváme se do krajiny rybníkům zaslíbené. Ano, jsme na Třeboňsku a projdeme se okolo světa. Začneme na Masarykově náměstí. Obec Třeboň byla založena v 12. století, pravděpodobně jako trhová osada. A dneska tady máme taky trhy, ale italské. Hned u Masarykova náměstí je i Třeboňský zámek. Tady pobýval pan Vok, kterého určitě znáte z českého filmu Svatby pana Voka. Bratře! Zámek vlastnili Rožumberkové i Schwarzenberkové, kterým byl poté znárodně. Samotný zámek vám nabídne několik prohlídkových tras. Do popisku od videa vám přidám odkaz na návštěvní centrum. Rád bych zmínil ale, že tady pobýval jednu dobu dokonce slavný alchymista pan Kelly. Co to děláte? Když se z vás kouří. Novinka z nového světa. Zjistit něco o Třeboňsku, o rybnících, lázeňství a tak dále, je tady Dům přírody, hnedka v areálu zámku. Zámecký park volně přechází v park městský. Já jsem si do něj odskočil, abych vám ukázal tady tento kanál. Říká se mu Zlatá stoka, jeho autorem je Štěpánek Netolický. Ano, ten Netolický, který je autorem i soustavy třeboňských rybníků. A právě Zlatá stoka, kterou můžeme považovat za technickou památku, napájí soustavu o něch místních rybníků. Podél Zlaté stoky na takzvaných mokrých lukách můžeme najít 25 seníků. Jedná se o roubené stavby se šindelovou střechou, které sloužily statkářům uskladnění sena. V 50. letech ale přestali plnit svoji funkci a postupně chátrali. Dnes se však jedná o kulturní nemovitou památku a město se o ně stará. Na jižní straně zámeckého parku se dostaneme konečně k rybníku Svět a naučné stezce kolem něj. Příjemně mi překvapilo, jak silné zázemí mají veslaři na Třeboňsku. Třeboňsku neodmyslitelně patří i chov kaprů. Za mnou můžete vidět sádky, které slouží k tomuto účelu. Dokonce se třeboňský kapr stal obchodní značkou. A jenom taková zajímavost. Víte, že kapr vlastně není česká ryba? Je to Asiat. Třeboň už dlouho i lázeňským městem. Jsme u lázní Aurora a já vám tady chci ukázat jedno místo.
úrovni 9. patra máme tuto vyhlídkovou plošinu, která nabízí jak jinak než výhled do širého okolí. Díky ní jsem zbystřil, protože se na mě neže nejenom jedna, ale dokonce dvě bouře, z každé strany jedna. Včera jsem vydatně zmokl, takže bych si chtěl s vámi domluvit, že nepojedeme na mlýn, který je na druhé straně rybníka Svět, ale zajedeme si rovnou na hrobku Schwarzenbergů. Hrobka byla vystavěna na podnět Eleanory Schwarzenbergové. Její stavba začala roku 1874 a dokončena byla o 3 roky později. V hrobce je uloženo 26 rakví,